here to shit ass. Tento týden v shopu se nachází spoustu zajímavých sběratelských kousků. Nejzajímavějším z nich je asi O47, na který se dnešním videu podíváme. Já jsem Kateček Tangu a vítám vás u třetího pokračování na V krámu. A v dnešním videu budeme probírat celkem nevídaný tank O47. První, co vám o něm řeknu, je menší fun fact. V souborech hry se totiž jmenuje Akavara s dvojitem V. Asi ho zapomněli přejmenovat. Každopádně teď na samotnou nabídku. V nabídce je za 7500 goldů a jedná se tím pádem o celkem drahý osmičkový tank na dnešní poměry. Protože hned vedle si můžeme všimnout osmičkového Type 59 jenom za 5500, nebo Type 62 za pouhých 3000. Takže v tomto poměru je to celkem drahý tank. Ale určitě se vyplatí víc než třeba ten T95, který se ještě dneska dá sehnat. Protože má mnohem lepší pancíř než on, má mnohem lepší dělo než on, je mnohem rychlejší než on a je mnohem zábavnější než on. Ano, ten tank je opravdu zábavný. Zahrajete s ním spoustu skvělých momentů, protože má skvělé pancéřování a má vlastně skvělé všechno. V dnešní bitvě nenajdeme žádný tank, který by mu byl rovnej svojí silou. Když se podíváte pozorně. A když se ještě podíváte, tak už jsem zablokoval 310 damage. Takže já si osobně myslím, že to je skvělá nabídka na skvělý tank. A určitě bych ho doporučoval si ho koupit. Tak. No. Každopádně, takže pro shrnutí. O47 je skvělý tank, se skvělým pancéřováním, skvělým dělem, skvělou rychlostí a hlavně skvělou penetrací. Není třeba hitovat, tak se říct, není třeba střílet prémiovou munici, kromě prémiových těžkých tanků, znači u kterých je to téměř samozřejmost. Rozhodně výhodná nabídka za ale celkem nevídaně vysokou cenu. Tak. A kdybyste o tomto tanku měli jakékoliv dotazy, rád vám odpovím v komentáři. Čtu si je minimálně 5x denně, jestli nějaký nepřibyl, tak se nebojte komentovat. Navíc komentování zlepšuje algoritmus, jak se projevilo u posledního videa. Takže lajkujte, sdílejte, odebírejte, komentujte a dělejte všechno, co je prospěšné pro tento kanál. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a loučím se s vámi. Naschledanou.